Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dneska tady mám umalovánky z oblakové dílničky. Jako holky jedou o 106, to je jako klobouk dolů, protože mě je jasný, co všechno času, práce, nervů, stresu je za každou takovou umalovánkou, takže jako velká poklona. Mám tady před sebou čtvrtý literární omalovánky, což je pro nás čtenáře, myslím si, úplně wow, must have do knihovničky, ať už knižní nebo omalovánkový. A já docela jako lituju, že když já jsem maturovala, že nic takového nebylo, protože jako tohle je skvělá pomůcka, myslím si, na jakýkoliv stupeň školy, kde už se probírá literatura. Ale dřív, než si prolistujeme Máj od Karla Hynka Máchy, tak vám ukážu pohlednice, protože ty jsou taky typický pro oblak a mě fascinují to prostě, že nejsou žádný jako ošizený, žádný jakože takovej jako forovej papír, ale fakt jako poctivej pohlednicovej, takže jako kvalita, kde se člověk může vyřádit s jakýmkoliv médiem výtvarným. Takže skvělá práce. Já mám tady vánoční set. Takhle se dají koupit pohlednice v celém balíčku nebo samostatně. A těch novinek tam je víc. Teď se mě honem vybavuje třeba Krakonoš a něco podzimního i tam mají děvčata. Takže pokud jako jste na posílání pohledu, tak mrkněte. A mě osobně fascinují i jako ty vybarvený, který jako se dají pořídit od oblaku. Jdeme na prohlídnutí Vánoc. Mně se úplně vybavuje loňská kolekce, která byla kočičí a já jsem prostě na kočičky, takže jako za mě jako jí tenhle rok holky nepřekonaly, protože tam prostě není ta kočička, ale jinak jsou ty motivy zase báječný a mě úplně ze všech se nejvíc líbí tenhle ten. Mně to přijde mega roztomilý a tyhle ty ozdobičky jako vybarvovat, to bude pěkná dřina, ale vidím to na gelovky nějaký třpitivý a jak to bude skvěle vypadat. Ale jako, když jsem tady jako tak v duchu říkala, že ježkový oči to než vybarvím, to jako bude makačka, tak pak jsem si představila ty lidi v Poniklí, kde vyrábějí tyhle ty krásné ozdoby a pak jako to asi nebude ani zlomeček času, než já to tady vybarvím, než oni vyrobí jednu takovou ozdobu. No úžasný, no, dětičky, pouštění oříšků a poslední pečení cukrovýho. Dověsi perničky podle pana Pernička, anebo perničky už jsou hotové a teď se vykrajuje linecký. Fuj, linecký já nerada, protože nerada věci s marmeládou. Tak. Ale už jdeme na hlavní klenot večera, dne, videa a tím je Máj. Máj je oproti ostatním oblakovkám o dvou stránku tenčí. Tady máme jenom tři listy, protože se jedná vlastně jenom o báseň, takže jako je to i logický, že tady není tolik až prostoru, aby podle mě, aby jako se to zbytečně neokecávalo. Myslím si, že úplně na tom, co nám holky předvedly, předali, je jako plný rozsah toho, co chtěli říct a není tam nic zbytečného, takže žádná zdržovačka, prostě na pár stránkách se za mě, co jsem tak jako pročítala ty texty, koukala na obrázky, tak na pár stránkách se dá celkem jako má pochopit nebo uchopit. Tak. Obrázky zase Eva Hanoutová a texty Eva Suchomelová.
Evičky prostě, když se spojí a pak to banka vydá a skoriguje, tak jako za mě pořád ještě dneska po těch letech, co už jsem s Oblakem, tak mě prostě tahle jejich práce fascinuje, protože pod jejich rukama vzniká něco originálního a hlavně něco hodnotného, co není jen tak jako, že si to vybarvím a nic z toho. Prostě jejich sešity v sobě nesou vědění a zábavu a touhu prostě na sobě pracovat a něco poznat a rozšířit si obzory. A já začínám filozofovat, takže asi radši budeme listovat. Takže Máj a Karel Hynek Mácha. A hnedka první obrázek je úvodní obrázek, což jako úplně není typický pro Oblak, nebo jsem to aspoň ještě nepostřehla. A přijde mě to zajímavý v tom, že si můžeme porovnat s paní autorkou, jak ten náš obrázek bude vypadat. Což je pro mě výzva, protože řekla bych, že tohle je určitě akvarel. A jako já mám akvarel od Evy moc ráda, ona v tom má jako tu vzdušnost, kterou já neumím. Já to vždycky všechno jako zahňácám kylem barev a litrem vody, ale já stejně se nebudu řídit jako touhle předlohou. Ovšem, spoustu z vás to má rádo, takže jako tady je jeden obrázek, který se může vybarvovat podle předlohy. A mně se zdá, že jsem dneska nějak moc ukecená. Takže tady tentokrát jsou texty rozdělený jakože podle ne kapitol, podle, no tady máme básnická skladba Máj úvod. A tady už máme to, co jsem chtěla říct. První zpěv, druhý zpěv. Tak. Tahle omalovánka je trošku, řekla bych, zase ještě jiná v tom. Tady máme první intermezzo a třetí zpěv. V tom, že vlastně ta báseň je taková jako ponurá trochu a mně to přijde jako zrovna, že teď je ten podzim a období Halloweenu, tak se to jakože ještě umocňuje, že intermezzo 2 a čtvrtý zpěv a tady lebka, takže jako takový jako trochu hororový, řekla bych. V uvozovkách hororový, no, takový trošku strašidelný. Tak, poznamenání, tady máme výklad Máje, tenhle obrázek se mi líbí moc. A na konci máme o panu autorovi, o Máchovi. A úplně nejvíc, jako mě fascinuje tenhle ten obrázek, tady mi jede fantazie, jako já mám spoustu variant, jak ho vybarvit. A na to, jak já moc nejsem na tyhle jakože strašidelný nebo hororový obrázky vůbec, tak tím, že mám oblakovky spojený s takovou jakože kreativitou a pro mě jsou prostorem, kde se můžu jako tak nějakou úplně rozjet a nic neřešit a fakt jako dát prostor tomu tvůrčímu. To můžu samozřejmě v jakýchkoliv omalovánkách, ale nevím proč já to mám spojený s oblakovkama. Možná, že právě v nich jsem se hodně jako učila ve svých začátcích. Když se podíváte třeba na nějaký hotový oblakovky, tak uvidíte, že takový ty první sešity byly opravdu divočina. Já si tam úplně vybavuju s anilinkama, že jsem tam začínala olejový pastely, suchý pastely, křídy. Tak pro mě mě dávají oblakovky svobodu. A tím, že tady jako tohle cítím, tak se jako těším i na vybarvování strašidelných obrázků, jsem tím chtěla říct. A
Myslím, že je na čase, abych zmlkla, aby vy jste jako si mohli užít jenom ty obrázky a nemuseli tady poslouchat mý myšlenkový pochody. Tak, takže já moc děkuji Blance za pohledy, za maj, za všechnu práci, kterou dělá a samozřejmě taky oběma Evičkám a prostě celému oblakovému týmu. Tak. A vám popřeju, ať se máte hezky. Děkuji, že jste koukali a já se zas na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.